Mám tady se Greena, Lukáš Kamení, Touše Kalubu, Neta Adamusová, Michála Dostálová a nezačni ty. Jsem vlastně kulturistka, soutěžím v kulturistických závodech. Živím se jako trenérka. Kolik vážíš? 53 kilo. Já jsem pocit, že v rámci tréninku spíš možná nějaké to kiločko zhubneš. Míšo, představ ty, kdo jsi, co děláš, čemu se věnuješ? Co dělám pro zábavu a samozřejmě mě to živí, tak ještě OnlyFans. A nestydím se za to teda. Přinesi mi něco vůbec k Valentínu? No holky, já jsem vám tady přinesl kytičky. Ty krásote, jak nahřebuje to. Děkuji. Tomu vydám taky. A zase vydrží, ne? Maxo vydám taky. A ty? Dostaneš v podeně to samý, ne? Ty se mi nic nepřinesají. Já jsem něco chtěl taky přinést. A přinést ti taky hovno. Tak jsem ti taky přinést hovno. Co se stalo? Rozchod. Definitivní. Vy jste byli spolu? No, tak samozřejmě, měli jsme spolu nějakou noc, že jo. Fakt, no. Že nedostanu ice od tebe, vole. No, já už jsem od tebe chytnul muňky, podívej, co jsem dostal, pásový opar. Když vidíš své soupeře, teďka tady před sebou, vedle sebe, který je podle tebe větší hrozba, který je podle tebe silnější? Ani jeden, já je dám oba, jednou rukou. Ten, kde vrátím, holky k vám, dokázali byste si vy představit, že jdete do zápasu, do deathmatche? Klidně. No, rozhodně. Já bych do toho šla. Tak já jsem si dokonce řekla o zápas tady s Kalubou, který si může vzít i dva nějaký svoje kámoše, takže klidně i ve čtyřech, nemám s tím problém. Jedna proti třem. Ano, je pravda, že já to nebudu prostě už nadal typlat, je pravda, že já jsem tady s paní Miss Problém měl problém. Slečnou, děkuji. Paní, já se omlouvám, měl trošku problém, já jsem si jí omlouval. Ona moje omluvu jaksi nenaznala a prostě jsem jí tak nějak jako asi ranil něčím, i když jako upřímně ani nevím čím, že jsem jí prý zasahoval do rodiny. Ty vole, ty nevíš čím, tak seš normální. No tak se na to podíváme trošku. To tak to se na to podívej. To se podíváme. Ve chvíli, kdy jsi do držky bereš moje rodiče. To jsem si nevzal, já jsem řekl, že by bylo nejlepší se domluvit s svýma rodičema, bylo by nejlepší se domluvit s svýma rodičema, aby ti tu, aby napravil to, co ta celý život zapomněli. Ano, a ty jsi si vymyslel, takže jsi se dopustil. Ne, skončilo. Teď mluvím já, držu po ty pizdo, teď mluvím já. Aha. Ty jsi řekla, ne. Ty jsi řekla, to mě je úplně jedno. Tady, ne. Ty jsi řekla, a já tady mám i zvukové záznamy, kdy jsi řekla, já to tady mám všechno nahrané. Zvukové záznamy, ty sračko, když si tady máš sebou bodyguardy. On tady má sebou bodyguardy, protože zesranej, on mi tady nadává pizdo. To je mě úplně jedno. Ty jsi řekla, že ti chci vypálit rodinu. A to už je trestný čin podle paragrafu 345, ty svině. A já studuju dálkově vysokou školu, právnickou fakultu, nikde jsem se s tím. Ano, mám je tady taky, takže já si to můžu dovolit. Ne, ty spizdo, ty s kým jsi se nevychrápala, to si neměla, stejně tak ten černý pás, to všechno tady. Ano, s panem Novotným si měla problém, přišla si v mikině se Supermana, nectíš hodnoty, morální hodnoty společnosti, ani bojových organizacích, v kraklu o tebe nikdo nestojí, Vémola tě nemá rád a nevím, co si o tobě vůbec myslíš. Čím jíš veď, ty píčo, čím jíš klidná, no, tak co, co budeš dělat teď? To se ti to nadává tady, když máš bodyguardy za zádama, že? To se mi to nenadává. Ty seš takovej zmetek. Já nejsem zmetek. Ty jsi mi nadávala! Ty jsi mi nadávala, že jsem řekl, že točíš prdel na OnlyFans, to si klidně dělej. Ale ty to pouštíš devítiletým dětem, psal mi tatínek, kdy si ukazovala dětem v raném školním věku svoji kundu a mám tady ty fotky taky. A jestli to lidi chtějí, já jim to klidně ukážu. Ukaž je. Ukážu. No to teda ukáž. Ty seš fakt jako na hlavu, ty mi tady vypisuješ, jak mě sekneš. Já mám naše... Ne, bulíš, tento video, to video už 20 lidí před tebou. Kámošům, ty vole, bulíš svým kámošům, aby ti sehnali ochránku, ty debile. Ty seš úplně vystresovanej. Protože se tady klepe a má tady ochránku. To nevytahuj. Já to klidně vytáhnu. To vytáhni. Nevytahuj to, má to všechno, ten telefon. Aspoň by to lidi viděli, i tu, i to video, kdy já jsem se ti omlouval. Já jsem se ti vzorně čestně omlouval. Jak jsem se ti, teď mi řekněte, kdo z vás, kdo tu je, jaký je zásah do rodiny, když řeknu, já bych se nejradši domluvil s tvýma rodičema, ano, přísahám, to už je na přezdržku, domluvil bych se nejradši s tvýma rodičema, aby napravili to, co za celý tvůj život zameškali. Tohle to ona bere jako zásah do rodiny, ale ona řekla... Přijde ti normální potom říct, aby jí hlavu namočili do louhu? To jsem říkal, že udělali mě! Ty vole, aby jí to udělali. A kde máš důkaz? Důkaz. Hned teď důkaz, jinak to večný obvinění. Dělej! Tak já ten důkaz mám. Máš, já ho mám taky. Ano, ho mám. Já jsem ti chtěl popřát. A kámo? A proti ní, kdybych si mohl vsadit, abych si vsadil na tebe. Já nechci o tebe přání. Prosím tě, hele, tak teď budu mluvit jako já, jo? Tak abychom si to ujasnili. Všechno si to vyspala, jasně. Abychom si to ujasnili. Ano, jasně. No, tak s tebou bych určitě nespala, takže všechno jsem si nevyspala. No jasně, jste se na mě spikli, no jasně. Jedna věc je ta, že ty jsi mi začal vypisovat.
ano. Jak mě sekneš, jak ne. Já nevím, co to byla první tvoje zpráva, mám to na profilu, mám print screen, já jsem tě ani nesledovala, to byla první zpráva, ano. Jak mě sekneš, byl strašně hustý. Tam nebylo nic sekno, tam bylo jenom video, který jsem poslal! Tuňte Nírku, stejně nemáš, já mám důkazy! Nech mě domluvit, ty demente. Tak, teďka budu mluvit já. Uklidni se, uklidni se, pohoupej se. Ty vole, tak. Jsem, takže ty jsi poslal zprávy, jak mě sekneš, byl zhustej jako kráva. A ve chvíli, když jsem dala anketu, jestli spolu dáme zápas, tak jsi začal vybrečovat u svých kamarádů, aby ti sehnali ochranku. Když tady máš kámoše z ochranky, protože jsi takovej kripl, že se bojíš tady se mnou sedět u jednoho stolu. Tak jsi se sraneš. Protože jsi mi to ani neuměla říct za zádama, ty jsi si počkala k tomu stolečku, Nastěnko. Já jsem ti nic neřekla. Ne, ty jsi v 10 večer měla největší čas přidávat stolíčka, kde mě budeš rozčilovat. V 10 večer, nemocního člověka. Já tě rozčilím klidně i ve 3 odpoledne, jestli to úplně stojíš. Jedno. Mě je to úplně jedno. Koukám, jak je ti to mě jedno. Úplně jedno. Já bej tvůj táta, a to řeknu naplnou hubu. A je mi to úplně jedno, kdo si co myslí. Já bej tvůj táta. Ty tak vole, mě zavřou, protože bych tě bobnul. Nožem do hlavy. Tebe, a to by mi úplně jedno, co by bylo potom. Úplně. Tebe zavřou i bez toho. To mě zavřou. No, mě nezavřou, já mám tady na papíry, takže mi to jedno. Ale jestli si myslíš, že se budeš chovat jak krypto. Ale ty se mi nemáš co sát, ty jsi si začala první. Ty jsi začala. Na ty fotku ne, tady do Tomáše. Ty taky rejpla. To by ses mohla taky konečně přiznat, že si tady na Tomáše taky rejpala. Furt si na něco stěžuješ, furt si pindala držkou, ty pizdo. Ty bejt moje dcera, to bys dostala. A bylo by mi úplně jedno, co by bylo pak. Hele, díky za tu kytku, protože... Volejdi. To je konec. Nebo volejdu já. Že by měl vychladnout. No, to bys měl vychladnout. Víš moc, že tě beru... Beru prášky na hlavu. Ty kretelene, hele, já bym měl... Beru prášky na hlavu. Já podle mě na něj. A schválně mě, ty hráš. Víš to moc dobře, že beru prášky na hlavu a zneužíváš to. To, že zneužíváš invalidy. Ty nerespektuješ žádný pravidla. Ani v oktagonu, ani ve společnosti, ani jinde. Problém je, že ty prášky právě nebereš, ty krypole. Právě, že já je beru. Tak málo. Já to tady mám od lékaře napsat. Tak asi málo, no. Ty seš takovej kripl, že to ani není možný. Ne, to dobrý, přátelé, pojďme se uklidnit, pojďme to tady trošku nějak dát dokupy, ať se možný. Nám nic už dalšího nevylije. Hele, a máš tady jenom jednoho bodyguarda, nebo tady dál. Máš víc? Taky si vyhrožoval, a to už je vyhrožování napadením, a to už je trestný čin, ty svině. Takže doufám, že to lidi vidějí. Ty jsi moc. 345 si taky porušila. Ty jsi moc. Ty jsi mi řekla, že je to dobře, že mě rodiče tejrali odmala. Ty jsi to podporovala. Já jsem ti to řekla, ty jsi říkala, no dobře, ale ne. A pindala si držkou, protože oni jsou dva typy žen. Je první, že to jsou husákové děti, to jsou ty, co pindají, to je generace husákové děti, a to jsou ženský. A pak jsou druhý ženský, kterým něco řekneš a oni si to nechají pro sebe a pak ti to vyplácí postupně a já jim říkám, zlový učit. Nebo dostaneš přes držku, vole. Od nás všech, možná i od toho bodyguarda, když seš úplně debil. No, přesně tak. No, protože jste se spikli. No, jasně, my jsme se proti tebe spikli, chudáčku. No jasně, jediný, ty jsi začal do mě rypat, tak jsem vybyt. Klidně se směš zase jako píča, no protože píča seš, ukazuješ píču všude, no. Přesně. A to je pravda. A to je pravda, si předetaj už. No jasně. Ale nejenom dospělým, mimo jiné. No jasně. Milá zlatá. Dětem, všem, ty. Ty jsi moc. Já teď ty důkazy mám proti tobě. No jasně. Hele, ještě takový dotaz, a to už tam půjde taky s bodyguardem do toho zápasu. Ne, tam je zesraný, tak ne, to mě taky zajímá. Tam půjdeš sám? Tam budu pouze tři. Jak to bylo s tím kimonem ještě, prosím tě, poslední věc. Jak to bylo s tím kimonem v tom, v té nitře? Smrdil jim kimono? Ne, to by smrdila píče polivá. Mouhem, abych to vysvětlil. No. Já jsem to myslel tak, aby, jestli to můžu vysvětlit v klidu, já jsem to myslel tak, aby si prošla tím, čím já, takhle jsem to myslel, aby si viděla, jaký no, to tak je. No tak to se nepřeje člověkovi. No to je pravda. To jsem asi možná posral já. Ale ty jsi zase řekla, že já jí vypálím rodinu. To řekla mě a to jsem neřekl. Ty jsi duševní mrzák, kámo. Ty jsi řekla, že já ti vypálím rodinu. Ty nejseš cípák jenom fyzicky, ale i psychicky. Ty jsi prostě kripl. Tím bych to asi uzavřela, protože prostě kripl zůstane kriplem. A to jako můžeš se omlouvat, jak chceš. Já tady tu lékařskou zprávu mám. A že jsi kripl? Že nerespektuješ invalidního člověka a no. že jdeš proti duševně nemocnému člověku. Tak to je jedna věc. Všecko, nerespektuješ, ty jsi chrápala se všema. No, jasně, no. Nerespektuji nikoho, kdo se chová jako kripl. Nesedí tady vedle nás Andrej Babiš, protože vytahuje tabulky. Hele, ať si vytahuje, co chce, jako. Ty má prostě uděláno. Ty bys měl zažádat o to, aby tě zbavili své právnosti. To si říkala, že hlasovala, no. To si dávala na storička veřejně, zveřejňovala to na mě, takovýhle věci. A ty se strašně divíš. Ty vole, ve 40 letech tak nemí děti, abych se styděl teda. Já bych se styděl. Ty je nebudeš mít ani v 50. Nechci, já je to ani nechci. No to je jasný. Já je děti miluju, děti miluju, pracovat s nima jo, ale abych je měl doma, to ne, to už je moc. Ale děti miluju, miluju, představ si, že já jsem chodil na pedagogickou školu. Představ si to. A dokonce učím děti němčinu z domova. No, a dokonce rok jsem učil na soukromé základní škole s jazykovým zaměřením německý fakt? Jazyk. Ano. Tak proč si doma aspoň nevymaluješ a vypadá to, že bydlíš ve sklepě? Protože jsem byl ve sklepě. Jo, ve sklepě, ty kráso.
PV, když mě tady stíráš, že tady můžeš urážet před kamerkama, to se ti to žije, tak. No. No, nevím, kdo mi tady nadává, ale já jenom říkám, že jsi duševní kripl a zatím si stojím. No, tak si to řekni, no, tak si zatím stojí. Tak jsem mě aspoň teda, tak si mě prosím tě udělej mi tu lásku, jestli mě aspoň nebudeš všímat. Já si tě taky všímat nebudu. Já určitě tímhle momentem všímat nebudu. No to já si tě všímat ale budu, protože jsi to celý vidíš, auta, já jsem se sem poseral. Já jsem dodržel naše slovo, že nebudu nikdy nic zveřejňovat, žádný storička, já už jsem nic nezveřejnil. Počkej, jaký naše slovo? Ty jsi mě tady měla. Myslíš slovo tvýho bodyguarda, že ses zesral a že už tam radši nemám nic dávat, aby ses takhle neklepal, ty vole, abys tady nemusel těch frajerů mít 10. Ne, já bych se neklepal, ty bys ani nedojel. No, no, já vím, že zvolal všem, že ani nedojede, že ses zesraný s těma bodyguardama. Jsem zesraný, no, jsem zesraný. Protože prostě já se tady nebudu přijít s nějakou mistryní světa v jiu-jitsu, která si vychrápala černý pás a má s ní problém, tak dost lidí. Ty máš na všechno, koukám, argument, ty pizda skurvená. To, že si padělala vysokoškolský diplom, nebo teda někteří lidi na to mají důkaz, ty kurva. To tím se budou zabývat orgány činný v trestním řízení a pak... Tak a teď to je dostek poslala. Já si vyberu za sebe. Mě tady nikdo nebude nadávat do kurev, ty debile. To si pište to. To bude mít důsledky tohleto. Já nejsem normální. Nejsem no to jsme zjistili, to víme všichni, že nejsi normální, ty vole. To je exacerbovala. Mám jeho destičky teďka. No, se podívej na ty jeho taháky, co tam máš všechno napsaný. Ty jsi začala tady rejpat první. Já jsem začala. Začala si tady první. Mluvila si tady o mě ty první. Samozřejmě ty. Pak jsem začala teprv já. Ty jsi tady měl monolog, řval tady. Ano, řval jsem tady jako kráva, protože já se nenechám urážet. Na mě to stačí. Já to tady mám zaznamenaný. Já to tady mám zaprotokolovaný v lékařské zprávě. To, že porušuješ trestní zákoník, to už je tvoje chyba. Směješ se jako píča, no. Ano, to ano, ano, sexuální určitý deviace, který předvádíš, to je normální podle tebe. Tady se naváže do invalidního člověka, to ti přijde taky normální. Asi jo. Jseš kripl, fakt. No, no. Počkejte, rodiče takhle na tebe řvali. My na tebe řvali, tak si tohleto v životě nedovolíš. A to není zásah do rodiny, to je věc obouka. Matouši, pojďme se uklidnit. Výchova je jiná věc. Posuneme se do druhé části. Tady otázka, jestli spáruješ. Spáruju, nespáruju. Ještě netrénuješ vůbec, takže netrénuju, ta otázka. Netrénuju, takže ani nespáruju. A máš v plánu potom spárovat v rámci přípravy? Hele, to uvidíme, no, možná si dám nějaký sparing s nějakým chcípákem. Uvidíme. Víš, a už se urážíš. To už je zase urážka. Ty už zase víš, za to te může být přestupková komise, ty pizdo. A ty víš, ty že jsi, ne, já to můžu hrát na paragraf 19. Já to mám na papíře. Já to můžu hrát. To ale ty ne, ty pizdo. Hraješ to dobře. Ty ne, já to znám. Další otázka, ale je teda k tobě. Jestli plánuješ taky založit OnlyFans? Budeš ukazovat kundu dětem. Tak tady se mi prostě jakoby nelíbí, aby ona takovýhle prostě věci dělala a to příměří prostě tady mělo být nějakým způsobem zajištěný a mně se jako nelíbí, že tady ta parní porušila domluvu. Já jsem si s ní chtěl podat ruku, aby jsme se konečně na něčem nedomluvila. Tohle to není normální ukazovat devítiletým dětem! To mám hezký prádlo, pěkná prdel. Jo, pěkná prdel, devítiletým dětem, to je sranda, veď? A kde jsi vzal ty devítiletý děti? Psal mi nasranej táta od těch dětí. No, tak nemá si kupovat můj OnlyFans. On si ho nekupoval! Nasranej, ty vole. Tyho, já toho mám, ale nebudu se s tebou zabývat. Nemáš ty kryfle. Nemáš je! Ale víš, co mám? Chceš něco ukázat? No, ukaž mi to, no. Tvoje video, jak si honíš ptáka u radiátoru. A nelíbí se ti co? A já bych o tebe ani podržet nechtěl. Ježiši, kračit, to bych řekl radši tady tomu! Bych se zeblila, no. Ondro, otázka první z Instagramu na tebe. Co zápas s Kajumim? Proč o něho tak stojíš? Protože je to takovej kokot, tyhle. Zasraný buzerant, vole. No, jako co tě prostě... Co tě k tomu vede, proč? Prostě... Chci s takovýmhle mentálem chci zápas, protože mi sere na internetu, jak otravuje ostatní lidi a nemám ho rád toho člověka. Matouši, poslední, třetí otázka na tebe. Jak je tvůj body count? 28. Kurva. Halo, slyšíme se? Jo, slyšíme se. Ahoj, jak... Já jsem se chtěl zeptat, holek, co si o tom myslí, co se teďka kolem jich děje, protože tady na to chvilku koukám a přijde mi to jako docela štipnej bizár. Tak jaký na to mají názor a ještě by tady všem radši nedali pár facek. Hele, mám na to úplně ten stejný názor jako ty. Přijde mi to úplně absurdní a bizarní a dal bych pár facek tady tomu kolegovi v brýlích 100% za jeho chování. Tak mně to přijde jako hodně velký bizár a já bych tady ty facky dala taky ráda, ale bohužel organizace si nepřeje zápas holka versus kluk, tak bohužel jako nemůžu dát oficiálně facáka tady tomu kriplovi. Protože je ještě malá, tak aby se malinko vypapala. Děkuju. Ty naučí. To máš za tu mokrou košili, kámo. No já mám taky mokrou košili. No ale ty jsi začal. Tady si neměla vůbec prostor proti tomuhle tomu. Já jsem si ti omlouval, tady před lidma. On má to svědky. Držu, bohu, vole. Lístky, už. Matouši, klid. Uzo. Pojď.